Takže hola hola, já jsem Vexen a já vás vítám u tadyto videa ze hry Fall Guys. Dneska to je hra, kterou jste si vyhlasovali na mém Instagramu, takže mi tam ještě dát follow, abyste mohli taky hlasovat, o čem bude další video. Můžete dát like, odběr, sdílejte video, chodíte na tadyto video a pojďme už na to a nebudeme to kecávat. Krásu, tu hru jsem taky nezapnul, 300 století. Ok, takže Tundra Run. Jo, to je tohle, to je širší, než jsem si myslel. Já myslím, že to je něco jiného. Aha. Why not? Prostě já to chápu a ano, ta hra mě chce mučit. Jo, aspoň mě dala dopředu. Ta hra na mě myslí, nehrál jsem to asi 3 měsíce, ono to na mě myslí. Ale to jsem asi neměl dělat, protože jsem teď v tom největším chumlu. A máme tady kouli. Další koule, velká koule, macatá koule. Proskáčeme, to je easy business. Komu ta hra jako nejde? What the fuck? Dobře, tak já budu příště ticho, slibuju. Kurva. To je štěstíčko, on mi to nahytlo. Hoho. No já jsem dobrý. Ochu, tady to je totiž skill, víš. Ne. Už někdo kvalnul? What? Já už jsem stěnul umřít jednou. Prosím, let's go. Tak, a ty mě bouncní. Já se podívám, my si počkáme vícápku. No, o tom, že to bylo úplně v cajku, se nedá mluvit, protože málem jsem se tam nedostal. Protože právě skoro skončilo. O 11 míst, myslím. Nevím, nemůžu počítat. Tak pojď, padejte pryč. Vy nubky, nechcem tady nubky, nubky jsou špatný, nezajímavý, špatný, nezajímavý. Pane bože, co se? Ne, pane bože. Pane bože, pane bože. Prosím, to ne. To je hrozná minera, to je olaku jako svině. Oni jsou 3, já si pamatuju jednoho. Fak, dobré, pohoda, stíháme to. Hlavně nesmím umřít, držet se na středu. Ne! Tu hru rád, miluju to. Hlavní město tyhle Severní Korej, Pyeongchang. Hlavní město Jižní Korej, no, Seoul. Vy jste ale nevzdělanci, vy to neumíte, co? Vůbec jsem se nekoukal do učebnice zeměpisu. Dordeš, tady to je taky celkem olaku hra, jo? Co si budem? Jo, taky hodně štěstí pomůže. Jsem vzadu, to je dobrý, zároveň špatný. Zrovna ty dveře, já to říkám, zrovna ty dveře, který jsem věřil, tak ty to nejsou. Tady zápek, ten si věřil, ta plechovka si věří. Jdi! Šášo, jdi tam Vexíku, šup! No to se nedostanu, kámo. Prosím. To hrozně moc kidu tam. Co kontrol hra? Klap, klap, šakalaka, PS. No, pojď, airtime. Ne, no tak, jo, hoši, teď se připravte na rage, jako říkám to předem, jako. No, já jsem první. Hochu, to chce. To chce skill, nebo to 3 měsíce nehrát. Pojď teď a vyskoč. Jak se vyskočí na to? Shiftem, ne? Ne. Ne, počkejte, zase jiná hra. No to je CTRL. Pochu, to chce štěstí, to projít na first try. Hoho. Fuck. Ale, to je to, co nemáte dělat prostě. Tak. Hezky projdem. Ty vaši kulka Vexík. Pojď. O, oh, kámo, jsem tyny jak tvoje máma. Tak. Ale co děláš? Ty žebráku! Šup! Ano! Naspadni hlavně na to, výborně! Ty vo, já to kvalnu! Já to kvalnu! Klap, klap, šakalaka, protože tohle jsem v životě nedal. Kámo, to bylo euforie. Ha! Já jsem ale umřel. Měla si odumřela ruka, protože to docela bolí. A já to poprvé v životě dal a měl jsem i náskok, halo, what the fuck? Jo, jsem jinak dobrý, hochu. Mohli bysme dát dneska vin? To jsem komu udělal. Jako je to jednoduchý, záleží jak to vychytáte. Tady to je taky olaku. Ne, myška, jsem mi odpojila, kurva. Dobrý, dobrý, dobré. Pojď co, ty se nemusíš chladit, ty nejsi potřeba. Nebo se jsi docela potřeba, ale myška musí fungovat, fachčit. No já to věděl, vole. Tak šup do toho, dí, pojď. Tak, Vixík je tady, hodnej. No a už jsem v píči. Už jsem samozřejmě v píči. Nejsem, pojď. Nazbírej pointíky, Vexíku. Šikovnej. Tak, ne. Ano, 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 ano. Earn points. Pojď, 100%.
kvalifikace. No, takže to nevyhraju. Čekal jsem, že jich vypadne víc. Protože pak bych možná mohl jít i nějakou šanci, ale to je jedno. No tak to se loučím, házím na okno. No, jsem se ani nedotkl stolu, už se mi myška odpojila, samozřejmě, vy to podle mě slyšíte. Tak ježiši, to je to nejhorší. To jsem chytil mega rage u tady té minihry. Já nevím, čím se držíte tam na těch stěnách. OK. Já nevím, co to je, už to nepamatuju. Ale používám CTRL, musím počkat, až lidi to pokazí. Jo, je to shift. Ale... Co, je to že... Kurva. No to je v píči. Ale tak chyť se! WTF... No tak jako, jo, tak ještě budeme chvilku hrát. Ještě mi to neodreagovalo, tu jdu odinstalovat a vymazat ji ze Steam účtu. Já už jsem vynervovaný, takže to video rozhodně nebudu hned stříhat, protože já nevím, co mám udělat, abych se kurva sklidnil. Velevím se na to, to je dost špatný nápad. Ale tak zkusíme to, Tactics is Tactics. Kvalifikujeme se i v této pozici, protože very problém, daj nemá to. No, si vyhraju bude nás 6. Jenomže já nevyhraju, kurva. Jestli dáme pointa, budu happy jak dva grepy, ok? Na tom se můžeme shodnout. Ne, fuje to, pusto. Ne, proč jdou 3 na nás? Co to je zas, to je sračka ta hra. Tak, už nám rozjí, že prohrajeme. Ne. Dej to, Vixíku! Oh, shit! That's Vixen, your bitch! Tak, Vixen jde na to. Pojď! Ty kráso! To si děláš sardel! Ne! My prohráváme! A jde tady útok! Zleva! Ne! Dopí! Ne, ty nikam nejdeš! Ne, pus mě! Ty mrtko! Ne, ne! Jo, oni skórovali! Pryč! Jo, hochu! Mě to ukázali! Jo! Je nás 5. A v týmu nás bylo taky 5 a jich bylo 6. That's mean. Jsme prostě byli lepší. Jo, hraje se na přežití a roll off mi docela, no. Docela jde. Jestli nevypadnu jako první, budu happy, ale mi třeba bude mít korunku hochu. To ani nevím, jak bych byl happy, kdyby jsme ji fakt dostali. Záleží na tom celý můj život. To se neměl dělat. Ano, dejte like, odběr. Udějte screenshot z té části videa, která se mi víc líbila, na Mindstory a já vás sdílnu. Dám to do videa. Dejte odběr, lajka. Čau.